Ahoj, já jsem Xero, je tady další pondělí a to znamená další nejlepší divácká bitva za minulý týden. A musím říct, že tady ta bitva opět posunula laťku nejlepší divácký bitvy na první příčku. Tady ta bitva je průběhově i výsledkově pravděpodobně nejlepší z tady té série ever. Jdem na to, jdem se na ní podívat. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska budeme mít tu čest podívat se na bitvu hráče Pamisty. Nož Staty právě teďka vidíte, poslední do Unicum Gamer, ale jinak se pohybuje nějak kolem 54 win rate, uh, kolem 2000 overall V8. A upřímně je mega příjemný vidět takovouhle bitvu od hráče, který uh, jo, recent Staty má Super Unicum, ale jinak je to plus-minus serverový na průměr. Nic úplně nějak extra, nic proti pamist Pamisty. Uh, nic proti, samozřejmě. Tohle bytou si dokázal, že jsi ultra-gamer. Uh, jak jsem říkal, nebyla to, nebyl to nějak clickbait, nebyl to nějak, ne, nebyla to lež, když vám opravdu říkám, že tady ta bitva je pravděpodobně nejlepší, hashtag NDRT, bitva, kterou jsme tady zatím mohli vidět. Uh, obojím, jak průběhem, tak finálním výsledkem. Plus da další skvělý perk, uh, klíč na hře, natači, podle mě podle, podle movementu kamery. Ono, když hrajete na touchy, tak z replayu jde poznat, jestli hrajete na tači, anebo na kompu právě uh, přes camera movement, uh, když tak, jestli teda uvidíš tady to videjko, tak můžeš do komentářů potvrdit, jestli hraješ na tači, nebo na kompu, a myslím se, že táč. a pokud tač, tak tato bitva má ještě plusový bodíky. Uh, náš hrdina, uh, a se teda s M60 rozhodl jet samozřejmě na metka, M60, výborný hull down tank, opravdu výborný, úžasný hull down tank se skvěle spolehlivým dělem, docela hodně slušným armorem, který dokáže být taky pěkně spolehlivý. No a na flank tady přijela pomoc 500 hevina, která tady, moc hezky příjemně tady zmlátila to LTčko, LTčko je aktuálně na ránu a ho teďka dopíná. Bohužel, bohužel ho tady violoval Stalinův sandál, což je velmi nepříjemný, když na vás vaše strojka. Naštěstí ten hráč to docela trounul, dal, dal našemu hrdinovi jenom jednu ránu. A ten se tady teďka snaží obehrát. Bohužel, bohužel, nebo bohužel naštěstí, ho nemohl nikam probít, neměl ani sklopení. Ale odsouval si trošku hodně, díky tomu, že máme 60-10 stupňů depres, tak krásně sklopil na vanu. A zabil ho. Takže dva kily, má zatím jediný 2 kily, který v tady té bitvě padly. A grill má openu, takže samozřejmě. E, počkal, až se mu dohoupe dělo a poslal to tam e, rána do grilla. No a tady ta bitva zatím nevypadá nějak, že by to měla být e, paměstinová životka. Jakože tady to bude paměstinová životka, Sam to napsal. Za 8 let hraní nejlepší bitva. No a najíždí tady Estovce na bok. Krásný vykřičníček za 438. A tuhleto dobu bych už nabíl adrenalin a mířil mu na pás. A on teda adrenalin nenabil, na pás nemířil, ale to nevadí. Zatím nedostal tady žádnou ránu. Bohužel, stovka teďka se otáčí, no a stalo se přesně to, co jsem si myslel, že se stane, že si pro něj prostě dojede, to je Kilčum. Takže a náš hrdina jste si tady couvá, čeká si na uh, tu stovku. A tady se teďka stane. Stanou dvě věci. On dělá dobře to, že se vygluje. On se vygluje do, uh, prostě doprava doleva. Když tady to děláte, uh, buď s M60 nebo s Petnem, máte docela reálnou šanci, že nějak rozhodíte nemákový míření a on vás bouncne. plus další věc je schovaný tady za touhletou překážkou. To znamená, jestli ta stovka, kdyby trefila tady tohleto. AP APčkem, tak automaticky si ji sníží pene. Takže je fajn využívat třeba takovýhle byť prostřelitelný překážky jako cover, protože vám to může pomoct. Naštěstí ta je stovka přesně díky tomu, že uh, vygloval, tak mu dává za nula, což je úplně huge a teďka je schopný si tu estovku přes adrenalin už bez větších problémů uh, zmlátit. Takže bere si svůj třetí kill ze tří, zatím jediný kill v té bitvě dával on, má skoro 4000 damage, Hodně pěkně si spravil tu bitvu z nějakých 19 se, když jsem přijel na 4000. A ne placený herc v F stovce. No ale, aby těch placených herců v S stovce nebylo málo, tak tamhle vlevo ještě jeden placený herc v S e stovce. Opamězdujem se tady zkouší, najít ránu na e 7 Našel si sice za hodně velký low roll 268 nebo kolik to bylo, fakt extrémně málo, ale uh, nachází se tady ráno na grilla, Grill bez kamufláže, zkouší hečko a grill bez kamufláže se s, s, prostě většinou rovná uh, grill bez vložky. Ale píše stupid mouse, ne, že by třeba vozil toho grilla správně vybaveného, to už ne. Takže si tady uh, bere svůj čtvrtý kill, zatím. Jediný 4 kily v bitvě. A tadyhle tady by jsem se nebal hečko a toho joha M60 má velmi silný hečka, co se týče Alfy 440, uh, což uh, náš borec asi si to neuvědomil nebo si myslel, že ty hečka neprobije, uh, ale mě, mohl to aspoň vyzkoušet. Pokud by neprobil do toho uh, engineu engine decku jsem chtěl říct, on to je spíš prostě engine do toho zadku, tak by mohl zkusit zadek věže. Tam by pravděpodobně probil každopádně. On se teďka nachází v jedné v tři situaci, v koloban situaci. Má čtyři kily. To znamená, že pokud tady tu bitvu vyhraje, tak vážení on bude mít Raseiniaj, koloban a tady je heavy na 507 na místo toho, aby psal Moron M60 Toxic. Tak tady píše uh, našemu borcovi, že go bro to dáš, víš co. Což určitě Upřímně, dokáže namotivovat, rozhodně to dokáže namotivovat víc, než uh, když nějaký tým píše chcípni ty mrtko a uh, když se snažíte vyhrát hru. Takže uh, uh, náš borec zabil toho joha hitovou ranou na první rám, tady. No, dostane se. Hej, dostane se dál, asi ne, asi ne, regulérně. Ta vaše trojka tam umřela tak v úzovkách dobře, že on teďka nemůže projet dál a rozezněl se nám cap a rozsvítil se nám cap bar, to znamená, že jeden nebo dva jejich tanky jsou na kepu. No takže, uh, takže samozřejmě Pamistim uh, si tady pokusí najít nějakou haldom pozici, velice chytře zahraná, velice dobře zahraný. najde se nějakou haldom pozici, ať prostě nemáky píkuje pro něj jako v nejlepší pozici, ať co nejvíce minimalizuje možný damage do něj. No a má ještě čas, má nějakých 60% kepu. teďka teda kepu oba, podle rychlosti kepu. Co to se dá poznat. No a on se teďka snaží najít nějakou uh, jinou pozici na tu stovku, aby mohl dekepnout, což se mu daří apcr -kem. Velmi zajímavá rána, jako to byla. Nevím, přímě kam jí probyl. jestli do věže. No, nejspíš, nejspíš do věže. Uh, tady už nabil hity 640 bounce od té uh, E-stovky. To už je po druhý, co ho tady tu bitvu bounce, je nějaká E-stovka. No a na timeru právě odbyla ani ne minuta do konce a ta enemy je sedmička ho vyrašovala. Naštěstí to hraje úplně špatně, zastavil se a díky tomu, že M60 má extrémně rychlý reload, tak tady stíhá náš borec dát killshot do té je 7 Bohužel ho trefuje ta e s naštěstí ho trefuje za 510 low roll, bohužel ho zapálila, ale to vůbec nevadí, protože ta estovka to právě trounula. Tady přichází nějaká brawling fáze na tu estovku. Dává tady, bohužel bouncuje ránu, naštěstí ta estovka bouncuje hýta, což je obrovský game changer. No a povede se našemu borcovi, dát si sedmý kill, vyhrát tady tu bitvu. nevím, co by musel dělat, aby se mu to nepovedlo. 10 sekund do konce, 1 V3 carry, 7 kg kolobanov a 8900 damage. Dámy a pánové, já prostě tvrdím, že to je nejlepší bitva série. A kdo ji překoná, tak jste kurva velký borec. Protože já si myslím, že tady tu bitvu nepřekoná rozhodně pár týdnů nikdo. mi Laťka nasezená. Ah, až se to bolí za krkem. Hodně vysoko, hodně vysoko. Já uh, Pamistinu Pamistinovi gratuluju extrémně způsobem, tleskám mu za takovýhle epický výkon. A hnedka se podíváme na výsledky, na číslička, na, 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 na tu statistiku. Z té že je něco, co samozřejmě všichni chceme vidět. 8885 damage. M koválečník High calibre Rasejnej Kolobanov. 7-7. 18 nabouncováno velmi hezký výdělek, přes 300 tisíc a neuvěřitelných 2138 base expu. Naprosto crazy hra, naprosto crazy play a já obrovský moc krát děkuji za submitutí tady té bitvy. Uh, já bych jsem po vás chtěl, abyste napsali do komentáře GG Pamistimovi a popřáli mu k takovému epickému výsledku protože málo kdo z nás, včetně mě, budeme mít štěstí mít takovouhle bitvu. A pokud byste i vy měli nějakou opravdu epickou bitvu, kterou byste chtěli vidět příští pondělí, tak mi ji určitě pošlete na Discord, buď do PMK, anebo do Roomke, replaye, kde my spolu se souborem replaye, napište i pár slov k tomu replaye, ať vím, co se tam stalo v té bitvě. A je pro mě jednodušší pak ty replaye selektovat. Epická hra, ještě jednou moc krát, a děkuji všem ostatním, že jste koukali tady na tohleto videjko. Pokud se vám videjko líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru, za odběr a za nějaký ten komentář pro algoritmus. Dejte shoutout, pan jste mi, definitivně si to mega zaslouží. Tak jo, my si vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se naozaj zatím fantasticky a zatím ahoj.